Přátelé, tak já natáčím za dveřmi, aby nebudila krásného dědečka Matyáška, který tady takhle krásně odpočívá. Matyášek pochází z Prahy, tam docházel do vysokoškolské posluchárny společně se studenty a bylo to takový vtipný, ale nakonec to bylo až tolik vtipný, že skončil v útulku. Byl plašánek. Já si tenkrát vzpomínám celou tu anabázi. Bylo to někdy v začátcích a odchytil ho pan školník v kabinetu. Jo. To je takový ještě další úlet prostě. A teď tady máme kocourka už nalepenýho na dveřích, protože si všiml tetičky. A je to takový velký, ohromný, krásný videjko a krásný kocůrek. A on už je ve věku důchodce, tím, že studoval na vysoké škole technické, tak si vysloužil titul inženýra a je to úžasný chlapínek. On na starší kolínka už více odpočívá a tak dále. Řešili jsme v průběhu času revizi zoubků, sem tam má takový prskací období, až to došlo jednou ke stěrům, které jsme museli vyhodnocovat v rámci diagnostické laboratoře, ale neřešili jsme zatím nějaké jakoby větší potíže. A on se sem tam splácá s Velenkem. Já zkusím jít tady, protože to mám takový tmavší, tak teďka už stejně jsme kocůrka probudili. Dříve býval velmi teritoriálním kocůrkem, teď už to takový není. Teď už více odpočívá, více spinká, už si vlastně i nechá líbit spoustu událostí, okolností, které v minulosti by si nenechal líbit. Je nalepený u mě v postýlce, ale tam si to střeží, tam ty ostatní kočičky spackuje, stlapkuje a tak dále. A je to úžasný kočičí kluk, který pozvolna k nám našel cestu, protože on býval, jak už jsem zmínila, ohromným plašánkem. Teď už je to mnohem, mnohem lepší a kocourek se nechá hladit, mazlit i v prostoru. To nebylo kdysi možné. A s Matyáškem se psaly ohromné útulkové dějiny. Už jsme někde úplně jinde, než jsme byli a budeme doufat, že mu bude sloužit zdravíčko, protože je to inženýr, má důchod a odpočívá více a je prostě fajn kluk a vy se mějte parádně. On se vám chtěl připomenout, tak jakoby připomenout svůj příběh, protože slaví narozeniny a máme léto a kočičky si budou přát své dárečky. My nevíme, kdy se útulkové kočičky narodily, tak všichni slaví vlastně v období léta, většinou to máme v srpnu. Děkujeme za podporu a za pomoc a budeme přát Matyáškovi, aby mu dlouho, dlouho sloužilo zdravíčko. Děkujeme, nashledanou.